Co to tady... Počkat, proč mi všechno vyhazuješ a sobě nic? No protože tvé věci jsou stoleté krámy a stejně většinou nefunkční. Jak nefunkční? Tenhle ten kafemlínek Povavič se krásně mele. Vím, že dávno máme elektrický. Ne, podkovu pro štěstí to nikdy. V životě ti žádné nepřinesla. Sadu dřevěného nádobí nesmíš, prosím. Jsme někde v ruské pohádce nebo kde? Ale mám jí se skancenu. Tak se tam odstěhuj, když máš rád tu veteš. Jsi necitelný modernistický barbar, co nemá smysl pro umění a tradice. Profesore, řekněte mu něco. Jemu něco řekněte. Koukám, že svěží hádka hned z rána nalije život do žil, co? Tak ať ty své stoleté krámy věnuje muzeu. To je dědictví předků. Pánové, klid. Faktem je, že není nutno dělat z obydlí skladiště, ale na druhou stranu není všechno zlato, co se třpytí. Fakt? Ne vše supermoderní je také úžasné. Že jo? To říká ten pravý. Tak víte co? Zkuste najít ty, co se tradičními řemesly zabývají i v naší hypermoderní době a možná dojdete smíru. Jak to uděláte, je mi valcha s neckama. Já velím, ať žije stará dobrá ruční práce. Odkaz zadkům. Už si nestihnu ani dát kafíčko. Čerstvě pomleté. No pojď. No, takže jste si zase sami zapříčinili práci, že jo? Taky jsi z toho všimla. Čeho? No, že kdykoliv začneme něco řešit, profesor se toho chytne a už nás úkoluje. Mám pocit, že bychom měli jenom spát a mlčet. Ale pro změnu bych chtěl vědět, jak sabotovat mluvení a bdění. No, budete se věnovat sebelítosti, nebo máte zájem o nějakou tu komputeráž? Ale jasně, hoď to sem. Tak se na to nejdřív oblečem, ne? Jaké dobré město je to tady. Co to je, kde to vůbec teda jsme vlastně? Tady píšou Mariánský sloup, takže v Mariánských lázních, to je evidentně jasné. Prosím vás, znáte nějaké tradiční řemesla? Říká vám to něco? Tradiční řemesla. Co byste si řekla? Klempíř nějaký, Ano, potom hrnčíř, ano, výborně. dráteník, Výborně, co komíník. ještě? A jaké, nebo takové to nejstarší tradiční ženské řemeslo? Peče bukty? Jsem myslel pekařka. Tradiční řemeslo. No třeba košíkářství, ne? Jste košíkovou no, jako basketbal? No? Truhláři, Musíte být nervózní, nic nevyhrajete. Nejsou nervózní, ale vás na mě moc. Co jsou to pro tvé krpce? Tak co nevím, co? Nevíš. A nebo třeba drhání ovcí, říká ti něco? Ty ovce jo, ale jinak. Drvený kos? Tuž, co dodat? V kolebaču a i v rakvi. Paní Vlačko, specializujete se speciálně na některé kroje jakoby z nějaké oblasti, nebo vám je to jedno? Tak specializuju se na valašské kroje, protože žiju na Valašsku. Takže je dobře znáte. Ano. A jiné kroje byste neušila? Ušila. Třeba napadá mě africký kroj nějaký. No, když mi přinesete ten kroj, případně ještě toho Afričana k tomu, tak určitě. Afričan by se vám tu hodil. Vám tu mohl štípat. No, myslím, že by tady že? zmrznul, ale tak než by zmrznul, tak by kus práce udělal, že? Tak a z čeho se skládá ten váš kroj? Jak to vypadá? Chcete chlapský nebo robský? No jo, klidně i robský, jo, mi to jedno. No můžeme. Že? Mám mít do spodek? Musíte gatě dolů. Ale víte co, správná Valaška totiž nenosila prádlo, víte to? Ale tu džuru to musíte mít dopředu. Tak díru dopředu, no zrovna Trošičku se nám slousnul. Ona už je těhotná trošku, totiž Valaška. Každá Valaška byla vlastně pořád těhotná. Jo? No ano, na horách měli roby pořád vlastně břuši. Tak co mu oblečeme dál? Co taková další správná Valaška měla? Potom měla zadní sukňu. A mi to zatím trošku mi to přijde, jak kdybys byl show.
Jo, takové trochu samurajství. No. No, tak dobře. A teď? No a teďka přijde... Vrchní sukňa? Fjertoch. To je Fjertoch, vlastně a. vrchní, takže... No ale to by to sluší. Jo? Ty bys to měl normálně. Jsem byl takhle vždycky nosit. takový holčičí typ. No. Vy jste se to osobně naučila kde šít ty kroje? Moja stařenka, nebo babička, teď se říká stařenka, vyšívala, ona šila záhorské kroje a od malička, když mě hlídala, tak si vzpomínám, jak vyšívala, učila mě vyšívat, no a hlavně moje maminka. A při tom šití používáte nějakou moderní technologii, nebo využíváte, třeba jste si sama tady ze dřeva udělala svůj stroj šicí? Víte co, když ten kroj chcete udržet v tom, aby nebyl opravdu starobylý, tak musíte šít z přírodních materiálů a ten materiál už vám dá sám o sobě, že ho musíte zešít nebo zestehovat ne na stroji, ale ručně. To prostě jinak nejde. No ale mám maminčin šlapací stroj, který je výborný, jednak prostě mám pořád takový pocit, že je to od maminky. To je váš šlapací stroj tohle? Ano, to je šlapací stroj. Tady to, co se teď postavilo? No. A jednak je tak dobře udělaný, že prošije i třeba takovou vrstu sukna. Kdo jsou vaši nejčastější zákazníci? Nejčastější zákazníci jsou folkloristi, muzikanti, tanečníci. A někteří jakoby normální vás to třeba koupí? No. Kteří to jako chtějí nosit? Určitě, teď se mě ohlásil tady jeden člověk, který si koupil v Karlovicích chalupu, teda je to rožnovák a chce chodit doma v kroju. A my se teďka dostáváme k tomu, že pro vás to není jenom obživa a koníček velký, ale docela bych tak řekl životní styl, že? Ano, to s tím všechno souvisí. A můžu se zeptat, jaký to má význam mít 3 sukně na sobě? Jako jednou třeba utíráte nádobí, druhou leštíte podlahu a třetí, nevím, tou překvapíte svého muže? Prostě Robi, se neptejte na význam oblečení. Jo. Prostě Robi se na nic neptejte. Tak. No a to by, že bys nám trošku zatancoval, ne? No? A zaspíval nějakou lidovou? Dneska ne. Jo, ej. Proč mám ženské šaty zrovna já? No protože jsi je vybral snad, ne? Dobrý den, mám za trest. Prosím vás, my jsme pátrali i v Otově naučném slovníku, abychom se dopátrali tajemného slova kotule. Kotula je perleťová sponka na valašku košulu. Tady na té košuli, jak je vlastně rozparek, dneska už se používají knoflíky, tak se spíná ten rozparek, aby nebyla rozhalená. Říkáte, že to je taková typická valašská ozdoba. Je to ozdoba, která se používala víceméně jenom tady v té vsadské oblasti, v Setínsko a okolí. Nosí to i topolánek? Topolánek neviděl jsem, ale je to možné. Kde jste se to naučil? Tož doma sám. Oni se ty spinky dělali i třeba mosazné nebo stříbrné, ale taková specifická perleťová byla tu. No. Chceš čurat nebo co? Ty návrhy jakoby jsou taky tradiční, nějaké motivy, anebo to už je prostě ta umělecká halucinace? Většinou jsou to tradiční motivy, které jsem si pozbíral jak v literatuře, tak třeba když jsme na stánku nebo předváděme někde v muzeu, tak většinou se tam ochomitají i různé soubory a oni ty kotule mají, že nekeří. Tak ji zastavím, tak zhruba si to obkreslím, nakreslím, takže jsem si jich pár nazbíral těch vzorů, no a pak jich mezi sebou kombinuju a včiluži to tak, že si aj vymýšlám svoje. No a nejvíc těch vzorů vznikne teda asi tím, že třeba něco pokazím, někde udělám čárku vedle a že tak nevyhodím to, tak musím zakomponovat do nějakého nového vzoru. Jak vy to hodnotíte? Je to těžké vyrobit takovou kotulí? Někdy je to o nervy. A čím se to řeší? Tak buď se to může řezat lupenkovou pilku, což je ovšem zase o nervy. Takže já už jsem